Druhá světová válka, část 28. V minulé části jsem se dostal do líčení ohromného honu na největší německou bitevní loď Bismarck, která uštědřila Britům ohromnou ránu na sebevědomí, když v bitvě s britským válečným námořnictvem jedinou salvou a na velkou vzdálenost potopila píchu britského loďstva bitevní křižník Hood. Ten byl jakousi výstavní síní celého britského válečného námořnictva a symbolem nadvlády Británie nad světovými oceány. Byl to právě křižník Hood, na kterém se plavíval britský král. Byl to právě Hood, který se světu prezentoval jako největší a nejlepší válečný koráb světové mocnosti. A Bismarck ho jednou jedinou salvou poslal ke dnu a navíc z téměř 1500 námořníků zachránili pouze 3. Pro Brity to byla ohromná potupa a anglická veřejnost se zle obořila nejen na britské velení válečného námořnictva, ale i na vedení státu, včetně premiéra Winstona Churchilla. Ten proto vydal rozkaz celému Home Fleet, tedy domácímu námořnictvu, že bitevní loď Bismarck musí být potopena. A celá smečka britských válečných lodí se vydala do honičky za Bismarckem, kterou ještě světová moře nezažila. Když britské loďstvo ztratilo dne 25. května brzy po ránu s Bismarckem kontakt, admirál Lithiens z paluby Bismarcka udělal další ohromnou chybu. Rozhodl se odvysílat na námořní německé velitelství rozsáhlou depeši, ve které Německo informoval o proběhlých akcích a celkové situaci své lodi. Neměl totiž ani tušení o tom, že Britové vůbec netušili, kde se Bismarck v tu chvíli nachází, a domníval se, že jeho poloha je jim známá. Jelikož se lodní deník Bismarcka nezachoval a většina námořníků později zahynula, není dodnes přesně známé, co ho k porušení rádiového ticha vedlo. Podle některých zdrojů to mohlo být i proto, že antény Bismarcka stále ještě zachycovaly záření z britských radarů, které již ale nemělo takovou intenzitu, aby se k Britům vrátilo a mohlo být zaznamenáno. Ale Lithiens se mohl domnívat, že poloha lodí je Britům stejně dobře známá, a tak se rozhodl vysílat. Kolem 9. hodiny ráno dostal Lithiens depeši, že z německého odposlechu britské námořní komunikace plyne, že Britové s největší pravděpodobností kontakt na Bismarcka ztratili. A tady udělal admirál Lithiens další a fatální chybu. Vůbec se nepokusil této informace využít a dostat se maximální rychlostí do dosahu letadel a ponorek z Brestu, které mohly německé bitevní lodi významně pomoci, ne-li ji dokonce zachránit. A změnou kurzu by navíc velice zkomplikoval Britům situaci s palivem, jelikož i doprovodné tankery byly téměř vyprázdněné. Historikové si vůbec nedokáží dodnes vysvětlit, proč této radiové informace admirál Lithiens nevyužil. Vysvětluji si to tím, že admirál byl již v takovém duševním rozpoložení, že rezignoval nejen na záchranu lidí, lodi, ale i vlastního života. Zkrátka, Lithiens nemohl pro Brity udělat více, než že setrval na nesmyslném kurzu a nesnažil se uniknout. Britové samozřejmě vysílání Bismarcka zachytili a odvodili z něj pravděpodobnou polohu, ale určili ji nesprávně. Zdálo se jim, že Bismarck míří do Severního moře, a proto tam odeslali křižník Suffolk a britevní loď Prince of Wales a ta se začala vracet k Dánskému průlivu. 12. eskadra lehkých křižníků s letadlovou lodí Victorious měla pokrýt prostor mezi Islandem a Faerskými ostrovy a k Severnímu moři se obrátila i bitevní loď King George V. Jenom Rodney a Norfolk se všeobecného posunu na sever nezúčastnili. Rodney
měl sice ze všech britských lodí dělat s největší ráží, a to 406 mm, ale měl velmi malou rychlost, takže neměl šanci při předpokládaném severním kurzu Bismarcka ho vůbec dostihnout a na palubě křižníku Norfolk se kontradmirál Wake Walker stále ještě domníval, že Bismarck pluje do Biskajského zálivu. Proto udělal kompromis. Aby neodporoval přímému rozkazu, jeho loď plula spíše k Irsku než k Islandu, kam směřovala většina britských lodí. Až v 15 hodin 30 minut obdržel admirál Tovey analýzu, která připouštěla, že Bismarck přece jen pluje do Francie. Admiralita však nerozhodla. A tak na vlastní zodpovědnost admirál Tovey v 18 hodin 10 minut obrátil lodě zpět k jihu. Od admirality dostal potvrzení svého rozhodnutí až ve 7:45. I tak pluli britské lodi téměř 7 hodin špatným směrem. Mělo to za následek, že většina lodí musela odplout k Islandu, kde čekaly doprovodné tankery. Stejně tak musel své doprovodné torpédoborce odeslat k doplnění paliva i kapitán Rodney Darlene Hamilton. Samotná bitevní loď Rodney měla paliva dostatek. Nedostatek torpédoborců, které svou rychlostí platili nejvíce na ponorky, mělo za následek, když se britské loďstvo dostalo do míst jejich zvýšené aktivity, že musela admiralita přesunout do oblasti další torpédoborce, plnící předtím jiné úkoly, převážně eskortní u konvojů. A tak se stalo, že ty torpédoborce konvoje ponechali svému osudu a připojili se do honičky na Bismarcka. Celkem se jednalo o 15 torpédoborců z doprovodních eskort konvojů. V té době se admirál Somerville, velitel svazu H s letadlovou lodí Ark Royal, také snažil nalézt polohu Bismarcka. Jenomže po celý den 25. května plul svaz oblastí s rozbouřeným mořem, hustým liákem a nízkými mraky, takže z letadové lodi nemohla vzlétnout průzkumná letadla. 10 průzkumníků tak vzlétlo až 26. května kolem 9. hodiny dopoledne. Po 2 hodinách čekání na jejich návrat však admirál obdržel hlášení oznamující neznámou bitevní loď na přesných souřadnicích. Po pečlivé kontrole se ukázalo, že se nejedná o žádnou britskou loď, jenomže hlášení nepocházelo ani z jednoho průzkumného letadla Ark Royal a nevědělo se, odkud pochází. Později bylo potvrzeno, že Bismarcka našlo průzkumné letadlo Catalina z pobřežního leteckého velitelství, které bylo vysláno na pravidelný průzkumný let kvůli ponorkám ohrožujícím konvoje. Navíc se tento letoun přiblížil příliš k Bismarckovi a byl zasažen protiletadlovou palbou. Přitom mu byla poškozena vysílačka a tak nemohl své původní vysílání upřesnit tím, že se skutečně jedná o Bismarck. Teprve o půl hodiny přišla zpráva z průzkumného letadla Ark Royal, že byla spatřena loď, ale zpráva hovořila o křižníku. Panovali proto dohady, zdali nebyl objeven princ Eugen. Ark Royal vyslala další letku. Ta původní se vrátila, ale ani osobní pohovor s letci neupřesnil, o jakou loď se jedná. Štěstí Britům ale přálo, protože přece jen si mysleli, že by to mohl skutečně být Bismarck. Jestliže to byl on, věděli Britové, že musí zpomalit jeho rychlost dříve, než se dostane do dosahu německých ponorek a letadel. A to bylo možné jenom leteckým útokem. Šanci ale měli jen letadla z Ark Royal. A proto i za velmi špatných povětrnostních podmínek vzlétla v 14:30 odpoledne první várka torpédových letadel. A byla smůla, že křižník Sheffield dostal rozkaz pátrat po Bismarckovi bez ohledu na hlášení letadel a dostal se tak do směrů leteckého útoku. Proto letci dostali v otevřené řeči zprávu: pozor na Sheffield,
Bylo už pozdě. I přesto, že právě Sheffield sloužil často letcům při nácviku jako cíl a letci by ho měli znát, došlo k jeho záměně za Bismarcka. Letci na něj podnikli torpédové útoky, ale Sheffield se všem šikovně vyhnul. Zároveň jeho radista v otevřené řeči pilotům nevybíravě nadával. A právě to pomohlo, neboť piloti si svou chybu uvědomili a útok na loď zastavili. Ale tento chybný útok objevil jednu závažnou chybu nových typů torpéd. Řada z nich totiž explodovala hned při dopadu na hladinu. Takže po návratu letadel nastalo horečnaté vyměňování magnetických zápalníků za ty staré původní, tedy kontaktní. Krátce před 18. hodinou obnovil křižník Sheffield vizuální kontakt s Bismarckem. A to prakticky znamenalo konec této veliké lodi. V 19.15. vzlétla z paluby Ark Royal další útočná vlna letadel. Bylo jich 15. Tedy všechna bombardovací letadla, která byla k dispozici. Byla úspěšná. Dvě bomby zasáhly loď. Jedna ve 21.05 do středu lodi a druhý zásah těžkou bombou přišel ve 21.15, kdy bomba vybuchla na zádi. A to byl velice důležitý zásah. Bismarck totiž přestal být ovladatelný. Výbuch mu zablokoval kormidlo. Obsal dva velké kruhy, než se palubním potápěčům podařilo kormidlo provizorně opravit a teprve pak zamířil na severo-severozápad. Zhruba v 16 hodin se ke svazu admirála Toveje připojila i bitevní loď Rodney, čímž se palebná síla ve svazu velice posílila. V době, kdy probíhaly neúspěšné nálety na Bismarcka, se kapitán Vajen se svými torpedoborci přiblížil nejvyšší množnou rychlostí k bitevní lodi, pravděpodobně bez přímého rozkazu a z vlastní iniciativy. Dorazil v době, kdy končil druhý nálet a v té době dostal rozkaz, aby loď sledoval celou noc tak, aby příštího rána mohlo dojít k bitvě s hlavními silami svazu Toveje. Vizuální kontakt s Bismarckem učinil jako první polský torpedoborec Piorun, patřící do Vianova svazu, a podal zprávu ostatním lodím. To bylo ve 22:37 minut. Poté se přiblížili ostatní torpedoborce a Bismarck na ně zahájil palbu, ale nikoho nezasáhl. Torpedoborce se pak rozmístili do čtverce kolem něho a kolem půlnoci podnikli soustředěný útok, který Bismarck lehce odrazil a torpedoborce zahnal. Potom sice podnikali samostatné nájezdy jednotlivě, ale žádné z jejich vypuštěných torpéd loď nezasáhlo. Velitel Bismarcka kapitán Lindemann věděl, že s jeho lodí bude brzy konec. Proto kolem 6. hodiny ráno učinil pokus o vypuštění hydroplánu Arado s úkolem odletět na pevninu i s lodním deníkem. Start se nezdařil. Katapulty byly bombardování poškozeni a Bismarck požádal o pomoc ponorky. Jenomže do okamžiku rozhodující bitvy se žádná neobjevila. Všechny byly příliš daleko. Ráno se k lodi přiblížil svaz H. První Bismarcka spatřil křižník Norfolk, který okamžitě admirála informoval. Rodney a King George V. dorazili k Bismarckovi v 8 hodin 43 minut a o 4 minuty později na něj zahájili boční palbu. Za 3 minuty 9 byl Bismarck poprvé zasažen granátem ze 406 mm děla z bitevní lodi Rodney. Bismarck se poté zaměřil právě na tuto loď, protože svými ohromnými děly představovala největší ohrožení. Pak se z druhé strany přiblížil i křižník Norfolk a se zásahu na Bismarcku přibývalo. Jeden z granátů Rodney zasáhl velitelský můstek a zabil admirála Litjense a celý jeho štáb. Další salva všech lodí vyřadila centrální stanoviště řízení palby a palba bitevní lodi ztratila přesnost. Ve 16:10 se k palbě přidal další těžký křižník Dorsetshire,
který bez rozkazu opustil konvoj, který chránil, a spěchal se přidat k bitvě. V 9:30 odstartovala z letadlové lodi Ark Royal další skupina letadel, ale ostatní britské lodi si je spletli s německými letadly a zahájili na vlastní letadla palbu. Proto se raději letadla vrátila na mateřskou loď. Na Bismarcka dopadaly neustále granáty všech lodí. Nejvíce škod samozřejmě působily 406 mm granáty z Rodny a zničili další dělové věže. Kolem 10:00 přestal Bismarck střílet, ale loď nejevila tendenci k potopení. Proto Rodny a Norfolk na loď vypustili svá torpéda. Ta loď zasáhla, ale ta se stále nepotápěla. Byla však již evidentně neschopná boje a proto dal Tovey rozkaz stáhnout se z obavy před německými ponorkami. V 11 hodin 15 minut se svaz otočil a odplouval. U zničené a hořící lodi zůstal pouze Dorsetshire a torpedoborec Maori. S celkem 5 torpéd, které vypustil, 3 zasáhly loď. Teprve nyní dal kapitán Bismarcku Lindemann rozkaz k opuštění lodí. Námořníci uposlechli, ale nestihli to všichni. Ve 10:45 se Bismarck převrátil a potopil. Těžký křižník Dorsetshire a torpedovec Maori pak vzali na palubu 110 námořníků a lodního kocoura Oscara. Pak odpluli z obavy před ponorkami. Ve vodě zůstalo asi 500 námořníků. Obavy nebyly zbytečné. O několik hodin později dorazila první ponorka U-74 a našla 3 přeživší muže na voru. Dne 29. května zachránila německá meteorologická loď Sachsenwald další 2 členy posádky. O něch asi 500 mužů, které britské lodi nechali v moři, se utopilo. Z 2092 mužů na palubě Bismarcka se zachránilo jenom 115 námořníků. Útok německých ponorek na stahující se britské loďstvo nepřišel, ale objevily se německé dálkové bombardéry, které musely být svazy odháněny, ale stejně se jim podařilo potopit torpédoborec Mašona, který pro akutní nedostatek paliva musel plout nízkou rychlostí a nemohl dostatečně manévrovat. Největší německá loď byla potopena a Hood byl pomstěn. Dalším nebezpečím pro spojenecké konvoje byly další těžké německé křižníky. Podíváme se na osudy některých z nich. Začnu s bitevním křižníkem Scharnhorst. Měl plný výtlak 38 900 tun, délku 235,4 metru a šířku 30 metrů. Ponor činil 9,93 metru. Poháněli jej 3 turbíny typu Brown Bowery s převodem a loď hnali 3 třídlisté lodní šrouby. Maximální rychlost byla 33 uzlů. Dosah při 19 uzlech, což bylo 35 km v hodině, tedy optimálně šetřivé rychlosti, byl 18 700 km. Posádku tvořilo 1968 námořníků. Ve výzbroji měl 9 280 mm děl, 12 děl 150 mm, 14 děl 105 mm, 16 děl 37 mm, 10 20 mm a později byl přezbrojen na 38 mm a dále měl 9 torpédometů ráže 533 mm. Na lodi byly i 2 katapulty hydroplánu Arado, kterým Scharnhorst. Jeho sesterskou lodí byl těžký bitevní křižník Gneisenau, který měl velmi podobné parametry výzbroj. Obě lodi, tedy Scharnhorst a Gneisenau, od 22. ledna do 22. března 1941 operovali v Atlantiku, kde společně potopili 22 lodí o tonáži 116 000 bruto registrovaných tun z konvojů
a tyto konvoje velice ohrožovaly. Poté byla na obě lodi zahájena honička, tak se ukryli do francouzského přístavu Brest, ale i zde se stali terčem opakovaných leteckých útoků. Z Brestu se jim podařilo uniknout 11. února 1942 a obě lodi dopluli do Německa. I když Scharnhorst byl letadly poškozen a musel být až do března roku 1943 opravován. V dubnu se pak vydal do Norska, kde se k němu připojila i další velká loď Tirpic, ale o ní si taky povíme podrobněji. Obě lodi rozstřídali meteorologickou stanici spojenců na Špicberkách, to bylo 8. září 1943. Později byl poškozen i Tirpic a tak zůstal Scharnhorst spolu jedinou velkou bojeschopnou hladinovou lodí, ale s jeho účastí na válce v Atlantiku nebyl Hitler spokojen. Vyměnil velitele, na kapitánské místo byl jmenován kontradmirál Erich Bey, který dostal 25. prosince 1943 rozkaz zaútočit na konvoj JV-55B. Jenže rozkaz byl Brity dekódován a ti proti němu poslali silnou skupinu válečných lodí. Byly to válečné lodě Belfast, Norfolk, Sheffield a Scharnhorst, tak byl od konvoje odříznut. A když se k britskému svazu připojila i bitevní loď Duke of York s doprovodem torpédoborců a křižníků, byl osud Scharnhorstu spečetěn v bitvě u Severního mysu. A tak se na tuto bitvu u Severního mysu podíváme podrobněji. Bitvě došlo 26. prosince 1943. Ke jmenovaným lodím přibyl ještě křižník Jamaica, opět s podporou svých torpédoborců. A tento britský svaz se postavil celý do cesty útočícímu německému bitevnímu křižníku. Ten se hnal za konvojem, ale jeho velitel netuší, že se plnou rychlostí žene do pasti. Přesto se Scharnhorst pokusil zaútočit na konvoj, ale byl odražen a hodlal ustoupit. Tam na ústupové trase však jich čekala bitevní loď Duke of York s celým doprovodem a strhla se tříhodinová tvrdá bitva. Němci se křižníku snažili pomoci letectvem, které bylo odraženo, stejně jako se ke křižníku nedokázali probojovat a pomoci mu německé ponorky. Scharnhorst byl potopen a zahynul i jeho velitel Bey. Zachránilo se jenom 36 německých námořníků. Sesterskou lodí Scharnhorsta byl bitevní křižník Gneisenau. Ten měl stejné parametry velikosti i výzbroje, ale měl i jiný osud. Bitevní křižník Gneisenau operoval se svou sesterskou lodí v Atlantiku. Obě lodi se zúčastnily invaze do Norska a spolu se podíleli i na potopení britské letadlové lodi Glorious v roce 1941. Gneisenau byl několikrát poškozen v bitvě, dokonce po náletech v mateřském přístavu Brest, kam se soustředili bombardéry RAF. Načež se křižník přemístil do loděnice v Kýlu a byl opět opraven. V letech 1942 až 1944 byl křižník částečně přezbrojen, ale fakticky se činné služby již nezúčastnil. A na konci války, na jaře roku 1945, byl křižník potopen samotnými Němci, aby blokoval vjezd do přístavu Gdyně. V roce 1947 byl křižník Gneisenau vyzdvižen a sešrotován. Poslední ohromnou německou lodí byl bitevní křižník Tirpitz. Byl ještě větší než Bismarck. Až do spuštění na moře japonských bitevních lodí Yamato a Musashi byl Tirpitz největší lodí na světě. Na vodu byl spuštěn 1. dubna 1939. Do služby byl uveden 25. února 1941. Plný měl výtlak 52 600 tun, délka byla 251 metrů, šířka 36 metrů a ponor 8,7 metrů. Pohánělo ho 23 vysokotlakých kotlů Wagner, 3 turbíny Brown Bowery a 3 třílisté šrouby. Jen pro ilustraci, lodní šroub měl průměr 4,70 metrů. Dosahoval rychlosti 30,8 uzlů a maximální dosah měl Tirpitz 16 000 uzlů.
Dvě války čítala posádka 108 důstojníků a 2500 námořníků. Byl osazen 8 děly ráže 380 mm, 12 děly 150 mm, 16 děly 105 mm, 16 děly v 8 dvojicích ráže 37 mm, 20 děly ráže 20 mm a 8 torpédobety ráže 533 mm. Byl vybaven i 4 hydroplány Arado na 2 katapultech. Po vypuknutí války se Sovětským svazem byla vytvořena skupina německých lodí v Baltském moři v čele právě s Tirpicem, aby zabránila průniku sovětské flotily z Leningradu do Baltu a dále do Atlantiku. Poté navrhl admirál Röder nasazení Tirpice do Norska především proto, aby napadal spojenecké konvoje do Sovětského svazu. Po potopení Bismarcka nechtěl Hitler přijít o další velkou loď a proto s tímto návrhem souhlasil. Britská rozvědka, která již v té době uměla rozluštit kód Enigma, o vyplutí Tirpice věděla a britská admiralita se rozhodla, že musí loď potopit. Nebylo to jednoduché. Tirpic kotvil ukrytý před leteckými útoky a navíc byl kamuflovaný sítěmi, takže britští piloti jej často vůbec nedokázali najít. Plánované útoky proti konvoju však narážely na německé potíže s nedostatkem paliva. Ale i tak ohromná hrozba, kterou představovala veliká bitevní loď, vázala na sebe postupně až 40 válečných britských lodí, včetně bitevních lodí King George V, americké bitevní lodě Washington, další britskou bitevní lodí Duke of York a letadlovou lodí Victorious. Ale ani to nestačilo. A tak Tirpice střežili i další lodi. 5 křižníků, dokonce 21 torpédoborců a další lodi. Jak jsem mi říkal, nasazení Tirpice vázlo na nedostatku paliva, takže spíše představoval potenciální hrozbu. Britové nezapomínali na zkázu Hooda Bismarckem, proto dostalo RAF jasný úkol najít a zničit tu ohromnou loď, veliké nebezpečí pro spojence. V noci z 30. na 31. prosince vystartovalo 7 bombardérů Stirling a 9 bombardérů Halifax s cílem Tirpic. Útok se nezdařil kvůli počasí, ale i důmyslnému maskování a v úkrytu se loď vůbec nepodařilo najít. Navíc se jeden z bombardérů pro nedostatek paliva zřídil do moře, ale posádku se naštěstí podařilo zachránit včas. Pak bylo to 5. března. Objevil německý letecký průzkum konvoj PQ-12 a skupina lodí, tvořená Tirpicem a doprovodnými torpedoborci, se vydala napadnout tento konvoj. Jelikož zavládlo velice špatné počasí, musel Tirpic zpomalit, aby mu doprovodné lodi vůbec stačily a tak na konvoj nenarazili. Našli jenom jednu opozdivší se loď, byl to sovětský parník Ižora, který byl bez problému potopen. Jenomže německý letecký průzkum neobjevil 2 britské svazy a oba byly poměrně mohutné. Britský velitel se rozhodl, že oba svazy budou na Tirpice a jeho skupinu čekat, až se bude vracet na základnu. Admirál Tovey předpokládal, že Němci o nich vědí, jenomže ti nic netušili. A tak se Tirpic vydal dál pátrat po britských konvojích do Murmansku. Menší doprovodné lodi, především torpedoborce, začaly mít problém s palivem a tak nakonec po neúspěšných pokusech přečerpat palivo z veliké lodi, která ho měla dostatek, německé torpedoborce Tirpice opustili a ten osamoceně pátral po konvojích. Přitom došlo málem k útoku německé ponorky na něj, protože velitel neměl informace o přítomnosti tak velké lodi a domníval se, že se jedná o britskou bitevní loď. Torpédování bylo zabráněno na poslední chvíli, protože si naštěstí v periskopu kapitán ponorky všiml německého válečného hákového kříže. Poté se i Tirpic obrátil na cestu do mateřského přístavu Trondheim. Tirpic byl zpozorován asi 90 mil od norského pobřeží. Bylo zřejmé, že britské flotily ho nedostihnou. A tak byl zahájen letecký útok torpedovými letadly typu Albacore.
Každé letadlo neslo dvě torpéda. Posádkou byla zpozorována 8 mil před lodí a ta se připlavila na obranu, kterou podpořil po doplnění paliva i torpedoborec Friedrich Ihn. Tirpitz zvýšil rychlost až na 31 uzlů a velkou rychlostí směřoval k úkrytu v norském fjordu Westfjord. Z lodi byly katapultovány dva hydroplány Arado a okamžitě na britská letadla zaútočila. V boji nebyli britští piloti úspěšní. Naopak jedno jejich letadlo bylo sestřeleno Aradem a druhé jejich letadlo sestřelila protiletecká palba Tirpitze. V tu dobu došlo k torpédovému útoku na Tirpitze neidentifikovanou sovětskou ponorkou, ale rychle plující loď se torpédům skvělým manévrovacím systémem dokázala vyhnout. Britové věděli, že letecké bomby nedokáží i při zásahu prorazit mohutné pancéřování lodi a navíc se k němu jen velmi těžko dostávali, neboť byl chráněn mohutnou protileteckou ochranou a proto zvolili taktiku zaminování moře na výjezdu z fjordu. Zároveň byl Tirpitz cílem opakovaných masových britských náletů s výkonnějšími pumami, ale výsledek, kromě mnoha sestřelných bombardérů, nebyl žádný. Britové se k němu zkrátka nedokázali dostat. Dne 27. června 1942 vyplul z Islandu konvoj s označením PQ-17. A na tento konvoj se Tirpitz a jeho doprovodné lodi vypravili. Němci tentokrát neponechali nic náhodě, přiveleli další lodě a spolupracovali perfektně všechny složky, tedy hladinové námořnictvo, ponorky, letectvo. Akce byla naplánovaná tak, že všechny velké lodi se přiblíží ke konvoji tak rychle, že britské loďstvo nebude moci včas zareagovat. Britové zvažovali konvoj PQ-17 obrátit a poslat ho zpět na záchranu na Island. Nakonec namísto toho vypravili síly k fingovanému útoku na Norsko a očekávali, že se mohutné německé loďstvo, tvořené několika bitevními loděmi, křižníky a torpedoborci, vrátí k obraně a nechá tento největší konvoj v klidu projet. Jenomže Němci vůbec fingovaný útok na Norsko nezjistili. PQ-17 se skládal ze 34 obchodních lodí, z toho bylo 22 amerických. Dále pak ze 3 záchranných lodí, jednoho tankeru pro potřebu konvoje a konvoj chránilo 6 torpedoborců, 11 korvet, 4 traulery, 2 protiletadlové lodi a 2 ponorky. Zpovzdálí sledovali konvoj těžké křižníky London a Norfolk, americké křižníky Wichita a Tuscaloosa a 3 torpédovorce. Z druhé strany ale též zpovzdálí konvoj kryly bitevní loď Duke of York, americká bitevní loď Washington, letadlová loď Victorious a další 3 britské křižníky a přes 10 torpédovorců. Zdálo se, že největší konvoj je chráněn velmi dobře. Byl to omyl. Dne 2. července na konvoj zaútočila smečka německých ponorek a další 2 dny byl cílem silných leteckých náletů. V blízkosti konvoje tak byla ochrana velice malá, neboť největší a mohutné lodní síly byly nachystány na Tirpitze a nechali konvoj svému osudu. Dne 4. července ve 12:21 přišel rozkaz prvního námořního lorda Sira Dudleye Pounda, aby se křižníky od konvoje odpoutaly. A konvoj se rozptýlil a každá loď by se měla snažit dosáhnout severoruských přístavů na vlastní pěst. Lord se obával, že po zapojení Tirpitze do akce by neměli křižníky šanci přežít. Bylo to prakticky ale jen pokrytectví a obětování tisíců námořníků vyšším cílům. Britská, ale i americká admiralita se totiž domnívali, že akce Tirpitze nesměřují jenom proti konvoji PQ-17, že to je klamný cíl, ale že ve skutečnosti směřuje do Atlantiku, kde by tato ohromná a těžce vyzbrojená loď
mohla napáchat mnohem větší škody, nežli na jednom, byť největším konvoji. Tirpitz a jeho svaz se ke konvoji nakonec vůbec nedostal. Za to jej naprosto zničili německé ponorky a bombardéry, které neměly ve vzduchu protivníka. Konvoj PQ-17 se stal symbolem kruté války v Severním moři. Po tragickém rozhodnutí britské admirality neměli totiž obchodní lodi sebemenší šanci se ponorkám a letadlům ubránit. Ze 34 obchodních lodí se do Murmansku dostalo jenom 10. Měli štěstí. 24 jich bylo potopeno a posádky zahynuly. Ve studené vodě námořníci umírali na prochladnutí během 3, maximálně 5 minut. Bylo dovezeno jenom 70 tisíc tun nákladu a více než 200 tisíc tun bylo nenávratně ztraceno. Tragický osud tohoto konvoje vedl k tomu, že až do konce září 1942 byly konvoje touto severní trasou pozastaveny. A zkázu konvoje by přitom zachránilo jenom větší množství protiponorkových lodí, především korvet a fregat. Ty byly speciálně konstruovány a vybaveny nejmodernější technikou právě pro boj s ponorkami a jak se později ukázalo, ponorky se jich bály jako čert kříže. A jakmile bylo nasazeno veliké množství korvet a fregat, poměr potopených lodí a ponorek se zcela obrátil. Korvety a fregaty dokázaly potápět mnohem více ponorek, nežli ponorky hladinových lodí. I takové lidské omily vedou ke ztráce tisíci životů. Konvoj PQ-17 byl nejtragičtějším konvojem směřujícím do Sovětského svazu severní cestou vůbec v dějinách celé druhé světové války. A víte, co je na tom nejhorší? Že podle smlouvy Sovětský svaz musel platit Spojeným státům a Velké Británii peníze i za ty potopené lodi. Protože jakmile bylo zboží na lodi naloženo, tak museli Sověti platit. Bylo to uděláno právě proto, že hodně těch lodí bylo potopeno, tak aby o ten výdělek ty státy nepřišly. A podíváme se tedy dále, co bylo s Tirpitzem a jeho svazem. Ironií osudu bylo, že kvůli velmi špatnému počasí a najetí křižníku, doprovodného křižníku Lico na nezmapovanou skálu, se celý svaz vrátil do bateřského přístavu, aniž by nešťastný konvoj PQ-17 napadl. A už vůbec nemělo německé vedení snahu protlačit Tirpitze do Atlantiku. A tak největší škodu lodi způsobila sovětská ponorka K-21, která na něho při návratu zaútočila 4 torpédy. Kapitán ponorky Lunin oznámil svému vedení 2 zásahy, ale Němci to popírali. Přesto však Tirpitz se střetnutí odplul velmi sníženou rychlostí a v opravě zůstal v Trondheimu až do 6. září 1942, což dává sovětskému veliteli ponorky K-21 Luninovi za pravdu. Po dokončení těchto oprav však inženýři doporučili generální opravu a proto se v Trondheimu uskutečnila rozsáhlá bezpečnostní opatření, především proti leteckým úderům. Britové se k němu nedokázali dostat. Ponorky narážely na skvěle umístěné protiponorkové sítě. Nálety byly odráženy za velkých ztrát letadel. A proto sáhli Britové ke speciální akci. Byla to operace Title. Byla nasazena tzv. Lidská torpéda, šarioty. Byla to torpéda řízená žabými muži, kteří měli prostříhat sítě, kterými byl Tirpitz obklopen, a připlout až k trupu lodi. Tam měli umístit hlavice, každá měla více jak 300 kg výbušnin, a časovým zařízením pak odpálit. Šarioty měl do zátoky dopravit norský rybářský člun, jeden z mnoha, které denně vyplouvaly na moře a jejich pohyb Němci nebyli schopni uhlídat. Byl vybrán člun Arthur pod vedením kapitána Leifa Larsena. Měl 4 muže posádky a vezl 6 potápěčů se 2 torpédy. Každé z nich obsluhovali 2 muži a 2 byli náhradníky.
Po akci měl být člun potopen a posádka i žabí muži měli být dopraveni do neutrálního Švédska a později do Anglie. 26. října Arthur vyplul ze Shetland. Bez problémů proplul německými kontrolami, údajně vezl náklad rašeliny a pod lodí byla upoutána dvě torpéda a klidně plul dlouhým fjordem. Jenomže na moři se rozpoutala ohromná bouře, jejíž vlnobití prudce zasahovalo i do fjordu a právě silné vlnobití utrhlo obě zavěšená torpéda a celá akce ztroskotala pouhých 5 mil před cílem, tedy před Tirpicem. Potom, a o tom je také nutné se zmínit, došlo z německé strany k neslavné bitvě v Barentsově moři. Podíváme se tudíž na ní a potom se vrátím opět k osudu Tirpice. Tato bitva proběhla 31. prosince 1942, kdy německé hladinové lodi pod vedením admirála Kumece zaútočili na konvoj JV-51B, který byl chráněn pouze torpédoborci. A kdo tvořil tento německý svaz? Byl to těžký křižník admirál Hipper, bitevní kapesní loď Licov a 6 torpédoborců. 24. prosince Luftwaffe pozorovala konvoj a svaz okamžitě vyplul, aby ho zničil. Konvoj tvořil 14 dopravních lodí a bránilo jej 5 torpédoborců a několik protiponorkových korvet. Britové zpozorovali admirála Hippera v 8:30, ale Němci kvůli mlze neútočili. Až ve 9:45 jeden z německých torpédoborců zahájil na konvoj palbu, byť neúspěšnou. Pak v 9:29 admirál Hipper zahájil palbu. Britové se snažili přivolat své křižníky, ale ty pluli na druhou stranu a byli daleko. Britské torpédoborce dokázali téměř hodinu odvracet německou palebnou převahu, ale nakonec admirál Hipper svými těžkými děly těžce zasáhl torpédoborec Onslow a vyřadil ho z boje. A kapitán Licova se projevil jako špatný velitel. Po obklíčení nezaútočil na torpédoborce kvůli obavě ze ztráty své lodi. A tak se otočil a vzdálil se. Poté se vrátil, bylo to ve 10:40, aby zaútočil po druhé. Ale kapitán Licova nebyl schopný rozpoznat své vlastní torpédoborce od těch britských a tak nevěděl, na který má střílet a tak se rozhodl vůbec neútočit. Tím zničil celou strategii. A proto se admirál Kumec rozhodl zaútočit frontálně s celým svazem. Rozstřílel torpédoborec Achates a potopil ho. Britský admirál Burnett se okamžitě, jak se dozvěděl o německém svazu, vydal nejvyšší rychlosti na pomoc a svými křižníky okamžitě potopil, jakmile dorazil, jeden z německých torpédoborců. Ten si totiž spletl se svou vedoucí lodí. Ten torpédoborec se dověděl, spletl se admirála Barneta se svou vedoucí lodí, přiblížil se moc blízko a britský křižník ho svou boční salvou téměř ustřelil z vody. Až nyní, teprve nyní se připojil svými těžkými děly i Licov a dorazil poškozený torpedoborec Onslow. Další boj se nekonal. Jakmile admirál Kumec zjistil přítomnost britských těžkých křižníků, podle rozkazu nepřijal boj, ale od konvoje se odpoutal a v 11:37 německý svaz odplul zpět do Norska. V podstatě to byla zbabělost, protože německý svaz byl mnohem silnější než Britové, i když se zapojili křižníky. A tak světový tisk to dal Němcům pořádně sežrat. Kvůli nařízenému rádiovému klidu admirál Kumec o svém selhání a faktickém fiasku pomlčel. Ale Hitler se o průběhu boje stejně dozvěděl, a to z vysílání rádia citujícího agenturu Reuters. Byl tak rozlícen z babilosti Kumece, že ho odvolal nejen jeho, ale i admirála Rédra, vrchního velitele hladinového lodstva, a chtěl nechat všechny hladinové lodě sešrotovat a soustředit se pouze na ponorky, které v té době byly velice úspěšné. Namísto Rédra jmenoval admirála Denice, dosavadního velitele ponorkového lodstva, kterému trvalo 2 měsíce, než přesvědčil Hitlera, aby neničil německé hladinové námořnictvo.
To poté bojovalo sice až do konce války, ale spíše s podprůměrnými výsledky. Ale zpět k tehdy k největší bitevní lodi světa, bitevnímu křižníku Tirpitz. Po generální opravě dostali nového velitele, byl jim kapitán Hans Mayer. A 26. února padlo rozhodnutí, že se k Tirpitzovi připojí i Scharnhorst. Obě lodi se přesunuly na sever, aby obě velice silné lodi za pomoci celé eskadry podpůrných plavidel napadaly konvoje do Murmansku a tím byla stížena obrana Sovětského svazu v probíhající válce. Jenomže po tragédii s PQ-17 byly na této trase konvoje pozastaveny. A proto, aby byly obě těžké lodi vyzkoušeny ve společném boji, bylo rozhodnuto zničit spojeneckou základnu na Spišbergách. Tato základna, velice málo chráněná, plnila roli jednak meteorologické stanice a za druhé zde byla zřízena základna na doplňování paliva konvojům a jejich ochrany. Obě lodi za pomocí 9 torpédoborců svými velkými děly základnu doslova rozstříleli a posádku, kterou tvořilo 152 mužů norské exilové armády, zajala. Celá kanonáda si vyžádala životy 11 Norů. Ti ostatní se utekli schovat a německý výsadek je poté zajal. To byl celý výsadek veliké akce těžkých námořních lodí, který Němce stál ohromné množství vzácného paliva. Dalším pokusem Britů zničit Tirpitz, ke které byl přizvaný i Scharnhorst, byla operace Source, český pramen. Jednalo se o to, že k oběma lodím měli proniknout speciální miniponorky s posádkou 4 mužů. Ponorky neměly torpéda, ani torpédovněty, ale měly na boku trupu nálož 2 tun výbušnin. Ačkoliv miniponorky mohly celou cestu vykonat vlastními silami, pro utajení je do blízkosti Altenfjordu měly dotáhnout velké ponorky, které by na sebe přilákaly pozornost a potom by se rychle vrátily. Britská admiralita rozhodla, že cílem se stanou obě velké lodi, tedy jak Tirpitz, tak Scharnhorst a kapesní loď, bitevní loď Lizou. O tom, jak dopadla tato akce, ale i o dalším osudu Tirpitze si povíme opět až příští neděli v další části cyklu o druhé světové válce.